Takže čus, čus lidi, já jsem Arešek a já vás vítám u dalšího videa, tenkrát jsem vás z Friendcraftu a je to dnešní díl Dem do Nedru a ještě k tomu jsem si vytvořil svůj automat a ještě tady se mnou Dornamix a Heikon, čau. Čau, čau. Tohle můj automat. Ahoj, víte, na mém automatu vyplácíš 3000, protože se vyplatí samozřejmě. Hoď diamant na červený koberec a potom dostaneš do barovou víru. Jednoduché použití automatu. Já když toho odkopu, tak tady mám svoje odvod. Tady dám výhry, to se jde potom sem a potom dostanu je čestce. A potom je to random, kdo se vytáhne. To znamená, že takhle to funguje. A v dnešním videu prostě jdem do Nedru. Konečně jdem do Nedru. Samozřejmě potřebujeme na to kyblí vody, aby jsme tam šli. Tak jdem poprvý do Nedru. Pro štěstě. Hele, hodně glowstoneů! Já je vezmu, neberte je. Já se mám pěkně rozně, ale já mám silk touch. On má silk touch, no, neber. Já mám kropat se silk touchem. Glowstoney! Konečně. Musím, toto by zrazil na velmi. Na tohle jsem čekal tak strašně dlouho. Nekoukej na toho Endermana. Víš, tak ho zabijem, ne? Oh yes. Na tohle jsem čekal Megarovou třeba. Quartz ber. Vy vidíte dačo v tom, v té tmé? Já tady těžím glowstone. To čím? Glowstone. A nic. Yes, konečně. Já vidím nič v tomto endu. Teda v Nedru. Musím zvýšit chunky. Chunky? No, já napadám. Se tady vždycky zvýším aspoň na 20. Hm. Je, teď mám na 8, no. Teď musí animace, ať jde rychlejc trošku. 50 fps, to jde na video, no. Hlavně mě nikdo nehitujte, stojím vedle lávy, jo. Já tě nebudu hitovat schválně, ale už je to bude nechtěně. To ti neslíbím. Dobře, já jdu radši dál. Já se koukám, jestli tady nejdu. Hele, tam je i ten červený biom, nice. Jo? Jo. A hodně piglinů. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kde jsi šel? Pigoni jsou dobrý. Počkej, já si vezmu všechny goldy sebou. Já si jdu pro goldy. Proč? Aha, fakt. Já mám 30 gold boku. Nechoď k těm prasatům, jo? Jsou tam taky. Já jsem mrtvý! Ty jsi přišel o všechny věci, Heiko, ne? Tam je velká děra, pozor na ňu. Pojď dáme prohledat na drvy dva. Dobrý? Jo, já mám Featherfall 4, že? Takže ty jsi tam spíš nějak postav a to. Ale já mám právě já to vezmu dobrý... takhle tudy. Jo. Mě to ubralo půl srdíčka, že? Jo, mě tam to ubralo srdíčko a puch. Enderman tam je. Na toho kašlem. Skočíme sem, nebo? Asi bych skočil takhle sám, ne? To by si měl přežít ty. To mám nasralo. To věřím, ale... Nemáš podle mě větší šanci. Mě trápí ty věci, ale mě trápí ten kropař hlavně. Okej. A za nějaké extra věci nemám. Mám tam skočit i já? Asi jo, ne, nebo... Já jsem udělal ani trochu. Fall damage vůbec. To fall damage vůbec. Jo. Ono tady něco hituje? Ne. Jo by. Nějaké fall damage. Tak to si hitnul ty, ne? Ne, ale ti to hituje až po chvíli, co jsi spadl a to. Tak to asi bylo lag. Jo. Pořád. Ahoj, Enderman. Cíp. Hej, cípni. No, ubíráš mi půlku srdíčka občas, to jsi frajerka. No, čau, skoro jsem si tě nevšiml. Jdeme najít portérku, pojď. Mám po věcech. Že? Že mám po věcech. Čo? Ne. Tak stalo, víš co? Takže okej, lidi, já tady momentálně tu pokračování Nedru
protože minule jsem tam nechtěně umřel. A tak tady kámoš Spartan, tady kámoš Spartan mi tady dal Potion of Fire Resistance a díky tomu už se mi to snad nestane, že já se umřu a přijdu o všechny věci. Neenchantoval jsem zase a asi už se mi to nestane. Takže díky Spartanovi se snad nestane, že umřu zase. Vím, že se to mě fakt přechvilkou, ale lidi, enchantoval jsem se přes 2 hodiny. Možná 3 hodiny jsem se enchantoval. Nechci, aby se mi to stalo znova. Takže mám další výbavu, nemám sice už 20 gold bloků, mám 34 goldů. Každopádně jdem do Nedru znova. Každopádně jdeme do Nedru. Teda jsme v Nedru, jdeme do Fortressky. Jestli tam umřu, tak mi normálně klepne. Jestli přijdu o všechny věci. Jestli znovu přijdu o všechny věci, tak mě klepne. Tam je ta Fortresska. Tak, možná bych se tam prokopal hodem. Mhm. Ale jak se tam pak na to dostaneme? Ježiš, máme. A dávej pozor. Něco ti ukážu, jo? Ne. Nechoď tam. Já vím. Vydrzka to je tam úplně všechno. Jo, i magma cube. Budeme tam muset zhod zkušit. No tak teď momentálně to není dobrý nápad. To není. A tady je dobrá zeď. Dojdem si pro loďky. Tady je dobrá zeď, který můžeme využít. Vidím ji. Když ji využijem dobře, tak to můžeme v pohodě sejít. Jo, ale já jsem... Tohle, pojď sem, budeš mi achievement, pojď. Okay. Běž tam. Jo. A to jsme všechny nesoupili. Tak vymyslet. Mě trefilo, já mám málo. Pracečka. Au, kamo. Pracej to. Zpátky do ukrytu. Potřebujeme Startena. No. User joined your channel. Startena. Ahoj. Potřebujeme pomoct. Potřebujeme trošku pomoct, ty víš, že jsme naše Fortressku. No, vím. A tak trošku je tam hodně bejzu a my dva, tím, že Ondra má slabý armor, tak mu docela obíraj. A je to těžký s tom prorazit, takže jestli bys nám nepomohl. Okej, okay, můžem. Hlava, kámo! Nice. Já umrem. Už, pojď nahoru. Nemůžem. Pojď nahoru. Nemůžem. Pojď, ne. Kámo, ono už to vypadalo, že se pojď. Kámo, já bych ti strašně rád, že pomocil to dopadne špatně. Špatně to dopadne i u mě. Ne, postav, co děláš? Kámo, pohoda. Uf. To ti sere. Kámo. Ne. Můžeme jít dolů. Mhm. Lehnu mi. Yes, hlava. Nice. No já už mám 6 těch, mám už 6 boje zrovna, nice. Mám, hej, máme beacon, pojďte naspäť. Ondro? Pojďte naspäť, máme beacon. Ondro, kde jsi umřel? V hlavě. Aha, zachránil se tvoje věci, jenom spadnu dolů. Já jsem spadl dolů. No tak ty vole. Tam byla jedna bloková díra. Tak se ikonem ty vole. Já si vykraftím nové věci a půjdu tam. Jo, ty jsi naštěstí neměl jak extra dobrý, no. Tam mám druhou hlavu. Nice. Spawny se za mnou Blaze a další 2 Wither skeletony. Žiješ? No. Jo, já jsem vystavil nahoru. No, tak to udělej, jo. Ano, to mě tak štve, že jsem umřel. Já tam půjdem. Já jsem zastavil, aby ti to šlo líp. Já musím jít... Ne, za tebou, záda. Záda. Jsem tě zastavit, ale nepovedl jsem to. No jako má hátek a doplně tu vydruského to nej. Ty umřu, jak jsem mrtvý, jo? Jezda jsem všechny. Jasně, ještě pojezdám, koukněte. Já chci jenom, aby mi zmizel vydrach. Já jsem polovinu hápek, no tak to v pohodě. Musím ti říct, s těma diamantovými věcmi s tomi dví jako nic. A za to mám 30 blaze orbů. Ale já dám asi 10 na spawn na ostatní. Hele, takhle dojedeme si takhle, já dám tak 10 na spawn na portál a ostatní si nechám, jo? Hele, hlava, okay. Mají svou hlavu další. Jo, mám 4. hlavu, teraz mi padly 2. 4? Hej, už mám 4. Nemáš jídlo? Au. Mám, ale málo, počkej. Okay, já se zajdu domů. Pocem, ne, pocem, já ti dám polku. Já mám ještě ryby. Dík. Počkej, tu máš ještě jednu, já mám 4 ryby.
Filip. Potom se případně vrátíme, já ti potom taky nějak hodím. Kolko máš hlavu? Máme dvě. Aha. Já to mám časnou. Tak to dám ti jednu a můžeme jít domů, když pozabijeme ještě, či? No, jak chceš. Jsme se domluvili, že jednu hodíme zatím na spawn, až budeme mít ty dronamic hlavu. Takže jak chceš. Hod mi tě dve. Jdeme urobiť bíkny, OK? Ty? Počkáme na to do Rynamixa, keď budu mať jednu. Mne tu. Ne, ne! Prepro som nehitoval, víš. Hlavně nespadnou do lávy jako já předtím. Hlavně nespadni do lávy ty, jinak spadneme čtyři. Jinak čtyři věci, čtyři jako lidí, už skončí v lávě. Tak? Jo. To ještě není ani nedr otvorený a už padli čtyři a do lávy. No, kámo, jestli spadneš ty, jestli spadneš ty, tak spadnou čtyři. Jestli spadneš ty, tak spadnou čtyři. Tu je strašně vela. Je, sorry, ne, ne, livni hru. Mám fejrenes. Oh, uf. Kámo, sorry, já jsem hitoval pigny, nebo do mňa išel. Au, tady je magma. Kámo, tvůj fejrenes, to je zachránil život. Že já jsem tě zabil jako keby a zachránil život. Jo. Super. To faka. Uf. Pojď jdeme k bahovi. Čo? O můj bože. O můj bože. Nechceme jít naspět? Já jdu domů, já jdu okamžitě domů, já už ten nebudu ani sekundu. Okay. Já si udělám poušny a jdu domů. A vrátím se. Nedokážu si představit, jak si mě teď sejbnul. Ty jsi mě sejbnul tím, že jsi mě předtím, že jsi mi to hodil. No už by to hodil, já jdu domů, kámo. Ještě jsi mi to hodil. Já to je takový úplatek, tím, že jsi mi to hodil a teď jsi mě to zabil. Oh, můj bože. Potom do Rynamixu má ještě zlato. My jsme to zlato dali dohromady, já měl 30. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte hodit like, odběr a takový, já budu jedně rád. A dali jsme teda velký, na to, že jsem minul, možná v tom nedru, tak jsem zpátky v takovém armoru. A nakonec se k nám připojil i starten, takže to dopadlo celý dobře. Stalo se tam právě tak, já to nebudu říkat, protože Dornox ještě neví, takže my s vámi loučíme a čus. Čau. Čau.